Dnes já vás tu vítám u 5. videa, který Shake and Fidget. Dneska si máme nějaký podzemka. Jej, já jsem poučil houbu, já jsem debil. Máme si questík. Tak, další postavička, Kuba Holý. Hej. Bohle na S26. Hop, hospůdka. Houbička, padla houbička. Výborně. A pojď, tady nevím, po kom mám mít. Surový lupič. By mohlo už padnout. Pojď. Bez naděje. Taky hodíme questík. Ok. Další postava. Hobby LP. Dělej. Já jste, hele, tady, když nám týdku vyzvednu to, zkusím rovnou do čaráku. Na houby, na hovno, na houby, na hovno. A včera obchodě něco bude. Ty voj, všechny elíky. Tak to se mi stalo poprvé. Koupit. Mají Titan. Koupit. Nekoupit. Jo, koupit. No dobrý, jak to vyzbrojíme. Tady mám ještě elíky, jo. Vypít. Dělej. Vypít. Dneska to je pomalý. Tak. Pojď do podzemí, pojď. Vykradaš hrobu, jak ten by mohl padnout. Pojď. Nám ubírá víc, pojď, dobře. Pojď, krytu, pojď. Krytá, výborně. Pojď, vydrž. No, tato. To není možný. To není možný tady to. Tak zkusíme, máme 2 houbička, to zkusíme do něj. Pojď. Pojď, krytu, pojď. Krytu. Škoda, zase kousíček. Možná 1 rána. To je škoda. Ten musí padnout. Pojď. Bez naděje. A škoda, no. Tak příštím video, nebo bys mohl padnout dneska. Kostky nechci. A další postavičku jdeme. Gamus S21. My jsme vlastně měli útok na podzemí, na tady tom účtu.
Jsme asi dolali podzemí oknu na bonusky. Jo, zdolali. Spůdka. Ne, podzemí, vidíte, jsem zapomněl. A pojď dolů, pojď. No tak to je bez naděje. Teď si hodíme questík. A něco. Ještě jedna postava. Jmenuje se Ondris 89. Na Ondrisovi jsem udělal za 2 dny 6 levelů, jo. 32 byla ještě v pátek. Teď je 38. Ale už jenom 44 hub. Tady bychom mohli taky něco seknout. Na hovno. Na hovno. Na hovno. Na hovno. Na hovno. Na hovno. Čar obchod. Na hovno. Na hovno. Všechno na hovno, tam dneska je, ty vole. Na hovno. Na hovno. Tak máme dost goldu celkem. Takže vylepšíme trošku výdrž. Podzemí. Tak to koho surový lpič, ohnivý elementál, masivý golem. A já mám zapotřebí 40. Ano, 40, ten by mohl padnout. Ten by mohl padnout. Tak to je škoda. To musí padnout. Pojď dolů, pojď, zkusíme 4 houbky do něj. Je dole, dámy a pánové. První podzemko z našeho let's play právě teď padlo. A nedal nám tam žádný epic. Nedalo. To je škoda. Tak. Ještě jednu postavu, tam si hodíme jenom quest. Bohuli je 26. Level 9. Bach, a mi pánové level 9, jo. Tak. Hubička, ty mám... No, 300 hub? 29. Tak touto postavou by se s váma rozloušil. Takže zdarec lidi, zdarec.